Tak co, bylo už dost srandy, nebo ne? Ne, že ne? No jestli má být dost srandy, tak musí přijít clown. Je tady někde clown? Yes, my lord. I'm here. No, já vám slíbím, že on ten Cagiman ještě k nám za náma tady přijde a zahraje si s náma, jo? A nebude to dlouho trvat. Ještě nám tam zase klaun do toho šéfuje normálně. Dveře, jo? On je za dveřma. On je za dveřma. Oh.
Jesus. No pojď tady pěkně ke mně, nebudeš mi tady odcházet, protože já si tě nebudu kontrolovat, jo? Největší atrakce cirkusu Cagy! Nejlepší klaun na světě! Cagy, prosím tě, ať z toho ještě i babi něco mají, splikni si tričko. Že si může splíknout tričko, podle mě ne? Že jo? Já to taky...